Takže já tě vítám u dalšího videa po hodně dlouhé době. Máme tady mýho favorita a aktuálně se tam objevil hodně kritický problém, který si teďka ukážeme a každý, kdo má favorita, by si na tohle měl dávat bacha. Je to, řekl bych, dost nebezpečný a dost stresující, když se vám to stane. Takže my se na to jdeme podívat. No, takže když přijdeme takhle, tak se vám vlastně tady nezdá vůbec nic divného. Není tady baterka z jednoho prostého důvodu. Protože se mně stalo totok. Normálně se mně roztekly kabely. No, a to není ta příčina. Ta příčina se nachází tady. Tento kabel. Plus od baterky ke startéru. Ten tady spadl na svody a propálil se. Tím pádem to prokostřil celý a začalo to doutnat, pálit se. Vlastně se mě roztek úplně obal od toho kabelu. Úplně. V tu chvíli jsem měl tam na autě malýho, takže docela dost stresující situace. Naštěstí se mě to stalo u autoservisu, takže jsem si byl rychle vypůjčit 13 klíč, abych odpil baterku. No, a jak tento problém vyřešit? Měníme kabely. Tady už nabijím novou baterku, protože ta stará to prostě odprdla, protože se rozstavil normálně kontakt. Normálně ukáp. Takže my jdeme na to. Jinak kabel od startéru je zde. Teď už tady mám vlastně malý startér, že jo, z Feldy. Za mě prostě lepší než ten velký. Takže vlastně je to tento kabel a vede až tady nahoru k baterce. A ten mínus tak vede vlastně jenom tady na klobouk, kde dělá kostru. Takže takhle nějak dopadl kostřící drát, vlastně minus pol na baterce. Pokud nic není, na to, že tam byl žár teda docela, bych řekl asi, když se roztekl kontakt, ale myslím, že to udělalo docela pěkný výtvarnický nějaký ten, by se mohl dát někam na výstavu. Tak už mám sundaný i plus a vypadá taky dost dobře. To je vlastně celá příčina toho problému. Jak okum nic není, ale tohle je KO prostě no. Takže my máme hotovo, pojďte se podívat, jak jsme to tam vykoumali. Takže baterka na místě, přidělaná, kabel krásný do klobouku, kabel krásný ke startéru, tady přidělaný, taky mě, aby tam mohl trošku mrcasit. Uvidíme, když tak možná vymyslíme pak do budoucna ještě jiný držák, aby se to neprodrželo. A tady nadhadicí přepadovou vlastně od termostatu do nádobky. A tady krásný ke startéru. No a my si jdeme vyzkoušet start.